Desátý. A to vyhrál, cože? To vyhrál tenhle. Víš, jak jsou ti lidé nespravedliví, že ty to úplně hnusá. Čauky, já jsem Brodokman a vítám vás u svého dalšího videa. Toto video je z Minecraftu, z miniher. A dneska se zahrajeme minihru Build Battle. Ano, Build Battle, natáčel jsem ji už, jsem ní docela lama. Ale myslím si, že teď už to první místo dáme. To přísahám. Mám tady ten resource pack, jak jste mohli vidět. Já jsem se ho chvíli smazal, potom jsem se ho ale zase dal, protože se mi líbí. Já to takhle střídám. Build Battle, vlastně tato minihra je o tom, že vám vlastně zadají, co máte postavit. Vy to za 5 minut máte postavit. A potom se koukáte i na výtvory jiných lidí a postupně si to ohodnotíte. No a ten, kdo má nejvíc bodů, vyhrává. Nevím už, jaký jsem skončil minule, ale teď se teda do toho vrhneme. Takže jde se na to. Za 8 sekund to začne, takže výborně, ani tady nějak extra nemusíme čekat. 4, 3, 2, 1, jde se na to. A je tady Baťoch. No to bude zajímavé. Já bych sem udělal, já udělám modrý baťužek, takhle s červenou věcí. No uvidíme. Napřed bych sem normálně udělal tohle. To si myslím, že by bylo od věci takhle, ale normální takový kruh, když se to tak řekne. No, výborně. Jinak Build Battle, rozhodl jsem se ho zase natočit, protože jsem viděl, je tam to 9 lajků, což má jenom to Build Battle a vánoční speciál s mozkem. Takže jsem se rozhodl natočit, že jsem si myslel, že vás baví. Takže doufám, že tady to, ježišmarja, mě se zdá hrozně širokej. No takhle by to šlo, to teoreticky. Takhle, ano. No, a teď vlastně se to jakoby je to taková koule prostě. Nic neobvyklého. Výborně. Možná, že teď, promiňte za to, že já teď možná nebudu mluvit, protože se budu opravdu, ale opravdu soustředit. Ano, vypadá to jako počítač. Takhle stavím já počítač, akorát, že ten počítač je černý. No, výborně, to se mi líbí. Já takhle by jsem ještě mohl udělat, aby to bylo i trošku tlustší. Teď si představujte můj baťok do školy. No, výborně. To 4 minuty to stíhám. Doufám teda. Jak se to seká? Ale to doufám, to je doufám dobré. Tak. Co jsem teď chtěl, je. Jo, teď jsem chtěl ty opruhy. Počkat, jak ale mám udělat ty opruhy. No takhle si myslím nějak, že jsou. No doufám teda. No teda, to vypadá. Ale uvidíme, třeba to zase nebude, nebo třeba to nebude zase tak strašný. No to teda doufám, že to nebude, je. Takhle jsem to chtěl, ano. Tak výborně. Aha. Takže ano. Takhle. Jo, musí to být přesně dlouhý. Tak. No, baťoch mám. Tady ještě můžu udělat nějaký zip, jako. Nebo takhle na ok. Ne, ne, ne. Tohle ne, tohle ne. Tohle asi taky nebude, co ne.
Ale ještě bych k tomu chtěl něco dodat, ještě mám čas. Tady to jsem chtěl, jasně. No co pak, protože sám to na to nemůžu dávat koleje? Ježišmarja. Tak já to takhle udělám, abyste se nezbláznili třeba. Kámen. To doufám půjde. Ne. Jo, možná, že to nejde nahoru. No tak to jo. Ale ještě rychle jsem zjistil, že... No rychle. Rychle. Jedna minuta a půl. A Baťoch je na světě. Ještě by jsem k tomu chtěl něco dodělat, nějakou okrasu. Třeba tady by jsem mohl dát učebnice. To by byl dobrý nápad. Rychle si vezmu, to stihnu. Třeba žlutá. Takhle tady bude ležet. A bude to třeba učebnice chemie, já nevím. Třeba. Nebo učebnice tý. Tý je můj nejoblíbenější předmět. Jo. No, přírodovědy. Tak třeba přírodovědy. Tak to bude učebnice přírodovědy pro 5. ročník základní školy. Třeba. Takhle se můžu dát. Jasně to, ježišmarja. Kde je tady to cedule? Učebnice přírodovědy pro 5. ročník. Ježišmarja. Já jsem to chtěl jako tak. Ježišmarja, no nevadí. Takže jo, tady to je můj Baťoch a učebnice přírodovědy pro 5. ročník. Ježišmarja, prosím, tak bude to snad, bude to dobrý, ne? Je, to vypadá, no, zajímavě. Určitě zajímavě oka. Asi tak jako to moje, si myslím. Ježíš, co to je? Ježíš Maria. To je asi tady nějaký Američan. To je super pup. To je asi nějaký Američan, protože teda tohle lika, co to je? Jasně, jasně. A oka. Dobře to vypadá. Devil nějakej. A to má, no, ano, je to Baťoch, ale ne, co tady má dělat tohle, takže půp. Sorry, ale tady to teda neví, co tady má dělat. Level. No tak, tady má Baťoch na level. Na level good, musím říct. To se mi líbí. O, to je pěkný. No, mistr něco. No, to by jsem si teda nenasadil, ale oka, no. Jardo. To je, prosím, ano, to je člověk, který má při sebe hozený baťůžek. Oka. Oka, všechno. No, co je tohle? Tady to je. Jasně, tady to je normální Baťoch, tak to je oka. Výborně. Já mi nehra byl v Battle hrozně baví. Doufám, že i vás, ale myslím si, že ano. Je, to je. To se mi nelíbí, ono to má hrozně dlouhý tady ty věci prostě. Já jsem osmej. Počkej, to vyhrál tenhle. No to bych neřekl. Ale, no jo. Tak jsem osmý. Takže, osmé místo, to je moje nejčastější místo. S tím se nedá nic dělat. Já si kouknu na čas.
Úplně v pohodě dáme ještě jednu. Takže ano. Tady 7 zase. Ježišmarja. Mr. Cornell. Jinak zase, já si myslím, že tady ten resource pack, že zase není tak hrozný. Když tak do popisku videa dám stránku na ty resource packy, jak jsem si je stáhnul. Dám stránku, ve které jsem si ty resource packy stáhnul. Je jich tam dost, je jich tam víc než mám já mám jenom 2 od nich. Ale je to fakt super, takže určitě do popisku videa dám tu adresu na tu stránku, aby si taky nějaký resource pack do Minecraftu můžete nainstalovat. Zima. No tak to já by jsem začal hned tím, že by jsem si vzal sněhový blok a pokryl to celý sněhem. Ano, to je první věc. Druhá věc. Když se jedná o zimu, tak asi každého napadne udělat sněhuláka. Takže sláva už je sníh. No, nebudu radši zpívat. Bude tady jenom takový mrňavý sněhulák. Nebude to nic obrovskýho. Co to je? Ježišmarja. No nic. Ježíš, to vypadá divně, ale jak hodlat sněhuláka. Víte co, já hodlám takhle. No, takhle ho nějak udělám. Udělám. Normálně. Nebudu se s tím párat, tady mu dám hrnec na hlavu, ať si nestěžuje. Jo, ale ten je zase až moc divnej. Tomu to takhle zvětším. Výborně. Samozřejmě sněhulák nebude jenom mojí chloubou, protože jestli by měl být sněhulák moje chlouba, tak to by teda nedopadlo teda dobře. Takhle možná? Ale to je zase moc, si myslím. Ale jo, jde to. Tak sněhulák někde musí být pořádně vypasený. No. Dám mu sem tohle. Ježiš, to se nechtěl. Mrkev? No ne. Tam takhle. Ježmarja, ale to je divný. To vypadá jak nějaká nestvůra. Ježiš. No, musím říct, že ten sněhulák se mi teda rozhodně nepoved. Ale hele, ještě to můžu nějak vylepšit. No takhle. Sněhulák? Jako? Ježiš. No a teď samozřejmě udlám i stromy, smrk úplně jasně. Kostní moučka. Jo, počka, takhle. Kostní moučka, ne, kostní moučka, to jsem hledal, no, výborně, tady zasadím stromeček, oni jdou sázet stromy, aha, tak to je hodně blbé, ale nevadí. Udělám teď udělat tohle. Ježíš Maria, sem zasadím stromeček. Ne, a tady to už vyjde, tady to už fakt konečně vyjde. Ale jsem tráva. Tráva. No. A je to, vidíte, první stromeček. A takhle tady může být celý lesíček. Výborně, výborně.
Je. Ježišmarja. To musím zastavit nějak. Tady to. Ježišmarja, co je tohle? To je smrk. Smrkové jehličí. Tak. No ještě tady by se hodilo hezký lesíček. Ať je zimička, tak to bude všechno hezky zasněžené. A krmelec by se hodil. Jedna minuta. Tak to nevím, jestli stěnu, když tak to je jenom takový malinkatý. Takhle. No a takhle to jakoby bude. Takový krmelec. Akorát, že tady to bude takhle. Takhle. Ano? No a bude v tom nějaké... Budou v tom nějaké věci prostě. Doufám, že lidé poznají, že to je krmelec. Třeba by mi to ohodnotili jinak, ale uvidím. No. Tak. Já si myslím, že by tohle určitě krmelec byl. A doufám, že teda i ten můj sněhulák to nepokazí. No hele, uvidíme, jak ho budou hodnotit. Hele, někdo dává epic? Ne. Ježišmarja, proč jste na mě tak zlý? Tak stavit neumím, no, hele, tak vidíte, tady to je hodně horší. Ježišmarja, co to je? Up. To je úplně nenormální. To vypadá kačer Donald. Tady to je dýně, ano, co je tohle? To jsou oka, ano. Mohl si s tím dát víc práce, ale ty zamrzlý stromky se mi líbí, ten nápad. Lika nějaká. Tam má tady, co to je? To je sněhová hrouda a oka, ano, tak je to... Jako musím říct, že si s tím nedala záležet, ale ono je to zima, je to lehký téma. Devil zase je tady. Tady to je jezero. A tady to je... Hele, baráček. Jo, tak to dávám, good. To se mi líbí. Level. Nějakej. Co pak tady píšeš, co to je? Bla, bla, bla. Ježiš, jak? U té mámy. No, nevím, co to z něho znamená, ale to je jedno. Oka, to asi má být iglu, ale on z toho udělal rovnou celé městečko. No, to je jedno. Besmik. Co to je? Jo, ale to je pěkný, to kluziště mě nenapadlo, co je tohle? O to dám good, protože to se mi teda líbí, to kluziště. Jardo. Samozřejmě zima oka. Výborně. Bohna. A co je tady? Oka. Je to divný, ale to aspoň ten barák, no. Co je tohle? Nevím, jestli to má být Santa, nebo králík, nebo sněhulák. Popravdě. Desátý. A to vyhrál, cože? To vyhrál tenhle. Víš, jak jsou ti lidé nespravedliví, že ty je to úplnej hnusák. Ach jo, desátý jsem skončil. No to je teda úplně katastrofální. Já se kouknu zase na čas. Jo. Já bych to tedy ukončil. Už točím tak přibližně 20 minut.
Takže tady by jsem to ukončil. Doufám, že se vám moje video po dlouhé době z Build Battle líbilo. Já přece skončil 8. potom 10. ale jestli v té zimě vyhrál tam ten hnusný sněhulák. No, jestli je hnusný, napište mi do komentářů, jestli byl hnusný. Protože to jsem vám měl hezčího. Vidíte, tamhle je planeta Země. Ne. No to jedno, to tam má být asi měsíc. A nebo žijeme na jiný planetě a tam to je planeta Země. No nevadí. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, omluvte to, že neumím stavět, ale dělám to pro zábavu, mě stavění baví a vás určitě taky. Takže pokud se vám video líbilo, můžete dát like, budu za to hrozně rád. Pokud mě neznáte, určitě dejte odběr, taky budu moc rád a můžete napsat nějaký hezký komentář, jestli se vám to líbilo taky, podporujete tím, že chcete třeba další videa z tady to, z mýho kanálu, nebo další videa z této minihry. No, a určitě můžete i sdílet, ano. Takže to taky. No, tady už bych se fakt s váma rozloučil. Já tady ten poslední den zítra ráno jedu na hory. Takže do čtvrtka nebude žádné video. Ale v sobotu už by zase mělo být. Takže tady se s váma loučím. A u dalšího videa. Ciao!